Dobrý den, dámy a pánové. Vítejte v další lekci intenzivního kurzu češtiny. Zdraví vás Jana z ilearnczech.com a dnes se podíváme na 2 slovesa, konkrétně sloveso myslet si nebo myslet, jaký je rozdíl, kdy tam používáme si a kdy ne, a sloveso přemýšlet. Protože to je něco, s čím mají studenti často problém. Tak, tahle 2 slovesa jsou dnes naše hlavní téma. Je rozdíl trochu ve významu, ale taky v gramatice. Proč? Začneme slovesem myslet. Takže jedna kombinace je myslet plus předložka na plus akuzativ. To znamená myslet na koho nebo na co. Co to znamená, když řekneme, že na něco nebo na někoho myslíme? To znamená, asi můžeme říct jako mít teď, v ten moment, kdy lidé mluví, v hlavě. Mít něco na mysli. Takže například vidíte, že někdo sedí a dívá se před sebe, tak nemluví s vámi, nevěnuje vám pozornost, tak se můžete zeptat, na co myslíš? A on může odpovědět například myslím na zkoušku. Nebo myslím na rodinu. Myslím na práci. Další fráze, ve kterých najdete myslet na, může být například myslíš pořád jenom na jídlo. To znamená například, že někdo se vás pořád ptá, co budeme jíst, co bude k obědu, co bude k večeři a podobně, tak mu můžete říct, ty pořád myslíš jenom na jídlo. A nebo můžete o nějakém člověku říct, myslí jenom na sebe. A to znamená, že je sobec nebo egoista. Tak další možnost se slovesem myslet bez si je například myslím, že, nebo já myslím, že V tomto případě tam může být taky to si a znamená to jako můj názor je. Nebo možná už znáte frázi podle mého názoru nebo podle mě. To jsou jiné varianty, jak můžete říct, co si myslíte. Takže může tam být to si. V tomto případě to má stejný význam.
myslím nebo myslím si, že. Nějaký příklad. Myslím nebo myslím si, že čeština je velmi těžká. Nebo myslím, že zítra bude pršet. A podobně. Kdybyste použili jednu z těch variant, mohl by se trochu změnit pořádek slov. Takže můj názor je, že čeština je velmi těžká, v tomto případě ne, ale jestli použijete podle mého názoru nebo podle mě, tak potom taková ta krátká slova se přesunou na druhé místo. Dám vám do karty odkaz na video, které o tom mluví. Takže to by bylo, podle mého názoru je čeština velmi těžká, nebo podle mě, tady to je vlastně jedno, tady nejsou žádná krátká slovíčka, takže podle mě bude zítra pršet, nebo podle mě zítra bude pršet. Může být oboje. Když se chcete zeptat na názor člověka, takže chcete se zeptat na názor druhého. Jak to můžete udělat? Jedna varianta je zeptat se, co si o tom myslíš. Nebo jestli mluvíte o něčem konkrétním, o někom konkrétním, může to být, co si o ní myslíš, co si o něm myslíš, co si o nich myslíš, nebo co si myslíš o novém šéfovi a podobně. Takže tady máme, a to hned napíšu, myslet si o plus lokativ. Ale otázka může být taky například, co myslíš? Bude zítra pršet? Takže řeknete, co myslíš, jestli vykáte, samozřejmě může být, co myslíte. A potom je vlastně ta vaše otázka. V této frázi obvykle to si nepoužíváme. Můžete říct, co si myslíš, ale často se říká prostě, co myslíš. Co myslíš ty? Takže už jsem řekla, že myslet si používáme s předložkou o a formou lokativu. To znamená o kom nebo čem. Jeden příklad už máme tady. A takže například ještě, co si myslíš o České republice? Nebo třeba ještě nějakou frázi. Tak. Myslím si o tom svoje. To je taková fráze, která znamená, že možná se mi něco nelíbí, možná s něčím nesouhlasím, ale asi neříkám názor nahlas a nechávám svůj názor ve své hlavě.
To znamená, myslím si o tom něco. Myslím si o tom svoje. Obvykle s něčím nesouhlasíte, když tohle řeknete. A nebo když řeknete o člověku, moc si o sobě myslí. Tak my jsme řekli, že když řekneme myslí jenom na sebe, tak to znamená, že ten člověk je egoistický. Když řekneme moc si o sobě myslí, tak to znamená je namyšlený nebo synonyma je nafoukaný. Možná můžeme říct, že je pyšný. Moc pyšný. Myslí si, že je lepší než ostatní. Tak ještě sem napíšu ten význam, takže myslet si něco o někom nebo o něčem, to znamená mít názor. No a nakonec se ještě podíváme na sloveso přemýšlet. Tak, sloveso přemýšlet má trochu jiný význam než sloveso myslet. Můžeme říct, že přemýšlet znamená jako mít v hlavě dlouho. Čeština má ještě například sloveso dumat. To je stejné jako v ruštině nebo podobné jako v ruštině. Sloveso přemýšlet se používá s předložkou o a taky s lokativem. To znamená o kom nebo o čem přemýšlíte. Například otázka by byla, o čem přemýšlíš. Situace může být stejná, jako když jsme udělali otázku, na co myslíš. Vidíte, že člověk sedí a možná se dívá do prázdna, nebo říkáme, že se dívá do blba, tak se zeptáte, na co myslíš, nebo o čem přemýšlíš. Nemůžete říct, na co přemýšlíš, nebo o čem myslíš. To je hloupost, to je špatně. Nebo můžete například říct, musím o tom přemýšlet. Například někdo se vás zeptal, co budete dělat, nebo co si vyberete ze 2 variant a vy nechcete odpovědět hned, nechcete odpovědět rychle. Takže řeknete, musím o tom přemýšlet. Takže o čem můžete přemýšlet? Například přemýšlím o práci nebo o dětech nebo o budoucnosti a tak dále. Jinak slovo přemýšlet taky můžete použít ještě s vedlejší větou. Vedlejší věta jako druhá věta a to by mohlo začínat
taky že nebo co nebo jak a nebo například jestli. To není všechno, ale to jsou jenom příklady vět, které se často používají. Například přemýšlím, že v létě pojedu do Norska. Například. Kdybyste řekli, myslím, že v létě pojedu do Norska, tak možná už jste jako více rozhodnutí. Je to něco jako plánuju. Ale přemýšlím, to je, že zvažujete pro a proti. Možná ano, možná ne. Je to blíže ano, ale jenom se ještě rozhodujete. Nebo přemýšlím, co budu dělat o víkendu. Možná přemýšlíte o tom, jaké máte varianty, jaké bude počasí a co byste chtěli dělat nejradši. Nebo přemýšlím, jak mu to mám říct. Například nějaký člověk, nějaký muž, musíte mu něco říct, něco asi nepříjemného a přemýšlíte, nevíte, jak to udělat. A poslední, přemýšlím, samozřejmě může být i v minulém čase, jestli nebude lepší zůstat doma. Například jste nemocný nebo necítíte se moc dobře, tak můžete říct, přemýšlím, jestli nemám zůstat doma, nebo jestli nebude lepší zůstat doma. Takže přemýšlet znamená myslet na situaci dlouho a různé varianty brát v úvahu. Takže tohle byly ty hlavní rozdíly mezi slovy myslet, myslet si a přemýšlet. Takže myslím, že, myslím si, že, myslím na něco, myslím si něco o někom nebo o něčem a přemýšlím o někom nebo o něčem. Potenciálně taky přemýšlet plus vedlejší věta. Doufám, že vám to pomohlo a jestli se vám tohle video líbilo, prosím dejte like, sdílejte, staňte se odběrateli mého kanálu a budu moc ráda, když mě taky podpoříte přes Super Thanks a nebo jako patroni na Patreonu. Poslat finanční podporu můžete ji přes PayPal. Děkuji moc a co nás čeká zítra, co nás čeká příště, jsou to slova mluvit, říkat a říct. Takže zase něco, s čím mívají studenti problém, hlavně rusky mluvící, ale možná i ostatní. Takže zítra si řekneme, jak používat tato 3 slova. Hezký den, nashledanou.